A tady, tady to je, tady to je, tady to je, tady to je, tady to je. Chlapci, Food fantazia, ano, ano. Každopádně, jak fungují hrdinové. Dvě výhry v dalších čtyřech ligových zápasech, takže každá hero karta je nějakým způsobem loknuta na nějaký tým, na nějaký klub. The Players Club Scores 11, jo, takže ten hráčův klub, který reprezentuje, tak když dá 11 gólů ve čtyřech dalších utkání plus jedna, to je jako celkem hard, ne? No, nejsou všichni Liverpool, nejsou všichni City, jako. Tf. Ukaž, co mají tady. Záložníci, útočníci, jeden gol nebo asistence v dalších čtyřech utkání. Dobrý, dejme tomu. obránci a golmani, jedno čistý konto v dalších čtyřech utkání. V pohodě. Dva viny, další up ze čtyřech utkání. Třetí up jsou, že třikrát, teď nevím jestli appearance znamená, že třikrát je v základu ze čtyřech, anebo že stačí, kdyby byl třeba jednou základ a dvakrát střídal. To si nejsem jistý. Stačí nastoupit, jo? Ok. To taky není jako nic hroznýho, teda v záleží jako kdo tam bude. The Players Club score z 11 gólů a to samý jak s hrdinou, tak poslední upgrade je, že ten hráčův klub musí střelit 11 gólů ve čtyřech dalších ligových utkání. Chlapci pozor, nejedná se o žádnou Evropu, jo? Jejich domácí ligy. A začneme tady od Hero Karet. Hero Company, dva playstyly, samozřejmě zachycení předvídavost. Já Company ho teda nemám moc rád a jsem upřímně jeho hater. Ale jako upřímně, když koukám tady na tuhle kartičku, tak bych si jako velice rád kopnul, jo, s těma dle jako má všechno až na stírování. 190 cm vysoké stoper, střední vyšší, tohle jako naznačuje něco, že by prostě neměl být úplně podvodník. TVS s 5 star skill má vyšší, vyšší, samozřejmě ten loknutý na city, že, nebo he, rád, bychom se, rád bych se podíval, ale nepíše mi to tady, mám tady chybu. Razantní střela technical, bílá finesa, 8-8 ročnost, 9 2, dribbling, střelbu má velice zajímavou, až nadprůměrnou bych řekl. Lízda razů. 8-1 8, mršnost, 8 dribbling, no tak to nevíme, jestli úplně jestli je úplně jako obránce na overlap. Liza Razu to bylo, to bylo asi nejspíš na Bayern, ne? No, tak tam, tam, tam těch moc apů jako nebude. Playstyle plus na Rapid a na Sklus. Anticipate. Až na tu mršnost na ten dribbling jako v pohodě. LOLKO vyšší, vyšší 169 cm. Kámo, on je tak malý a má tak špatnou mršnost. Nadi, Nadina Kessler. 169 cm, 44 chulik gangstaty. Dribbling má pěkný. Mršnost nic extra. Útočný, nebo box to box CMko v mých očích. Má trivelu, má relentless, ale pozor, to mě začíná zajímat. Pravá noha. Paulo Futre, 5 Tři? Trojková slava opravdu vyšší, nižší, levák, 9,5 mršnost, 9,7 dribbling, wow, 9,7 zrychlení, 9,4 rychlost sprintu, rapid playstyle, kluci. To bych si taky koupil člověče ze zvědavosti, Rudy failure ten člověče jako tento rok není úplně častá varianta u lidí, 4,4 vyšší, střední, 180 cm. 8-8 toho. Jsem čekal, že to bude jinak kopitu. Jsem se do drbek 8-8 kontrola myče není nic extra. Zakončování 9-3 composure 8-6. A playsty, kámo, tak to jsou hrozný playstyle, nebo minimálně ten dloubáček, vzdušná nadvláda, dejme tomu, no. Ale bílá, bílá finesa, touch, rychlý krok. Nejsem úplně odvařený upřímně z uh, A Chlapci, tak tady to máte. Carlos Tevez Man City, Vincent Company Man City, uh, Rudy Feller, Werder Bremy, Rui Košta AC Milan, Claudio Marchisio, Juventus, Futre, Lizarazu, Kessler, nevíme. A tak Kessler bude asi Wolfsburg, ne? Lizarazu bude Bayern a Futre, Futra nevím, musím někde hrával. Futra to bude nějaký Sporting Benfica, něco takového. Rujkošta. OZSZ. A ne, tohle není dobrá karta, tohle je dost průměrný. First Touch Elegance, no ten dribbling by možná mohl mít něčem trošičku special, ale nic extra jako. Nic extra chlapci, útočný CMK ve 4 3 2 1, dejme tomu. Markizio, úplně jsem zapomněl, že tady tahle karta jako existuje ještě v té hře. SDZ, SZ a LZ. 4-4, vyšší, vyšší. Také okay, all má prostě všechno. V ničím není nejlepší, ale má všechno. Dribbling pěkný, velmi pěkný. Juventus upřímně tam nevím, jak moc to skřípe. Anticipate a block, jo, to je pěkný na šestku. Moc pěkný. Ještě navíc dlouhá přihrávka, zřízná přihrávka, a to je dobrá karta Markiz, jo. Grizu! Technical Finesa 5-4, vyšší, vyšší, ale to tak počkej. Kámo, že bychom opět přivedli grizua já jsem od dva měsíce jel na tom RTG kube, v, v Ivku v Basicu a byl jsem nejšťastnější na světě. Ještě má technikal navíc, jo. Atletico by teoreticky jako, nebo tam on asi bude mít tři starty, že jo, ve čtyřech utkání tam je podle mě taková plus jednička, plus dvojka jasná u toho Griezmana. Marquinhos. 9-2 defenzivní přehled, 9 1, na composer, 8-8 rychlost sprintu. No, hratelná kartač, kartička konečně pro Markizia už. Předvídavost, blok, stínování. Mohl by být silnější možná trošičku. Trošili linku. Ale jo, velmi playable. Jack Grillish, no tak ukáž, jak jste udělali Grilliše. Finesa, vyšší, vyšší, 4-4. First touch, press proven, no, má trixtra, ale nemá 5 star skill moves, to nikdy jsem nikdy nepochopil. 8-8 mršnost, dribling má jinak super. City už začíná takový těžký program, ne? Po Bornemoutu. Ferlan. 9-8 rychlost sprintu, 9-7 zrychlení, 8-8 mršnost, 8-9 síla, wow. Ferland teď je momentálně základ v Reálu. Pokud jo, tam by nějaká plus jednička mohla, nebo plus dvojka spíš u toho Ferlanda by mohla být. Jako klínčí tam asi bude, no, ale 11 golů ze 4 utkání by ale teoreticky Reál mohl dát. A tohle je top karta, no. Sklus a ještě má Quick Step navíc. Bude zase 2 miliony tady ten stát, ten Mendy. Chloe Kelly. Uwipass rapy, 90 mršnost, 8-9 dribling, 9-3 rychlost sprintu, 4-5, vyšší, vyšší, hezké, hezké, hezké Tady si najdu něco, se ani trivela, ani finesa a tom útočním by nemusela vůbec, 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 být vůbec špatná Delict, jakožto zástupce Bayernu, no já vám nevím, nevím, tady s upgradema. u Delikta, stínování, blok, vzdušná nadvláda, 189 cm střední, vyšší jako v cajku úplně karta, no, akorát, že tady nevíš, u toho Delichta prostě si ten Barn se spamatuje nebo nespamatuje. Jago Aspas. 4-4 vyšší, vyšší. 91 mršnost, 9 na dribbling. Kámo, počkej, ale Aspas se si velmi dobře pamatuju. Ten byl bůh na Finesi a na Triveli. Je to už sice díl, co jsem ho hrál, ale na Aspase mám jako velmi příjemné vzpomínky. Nicméně má jenom jeden playstyle. Oni vole všem téměř dali vole dva playstyle a nás po se zapomněli. Mary, Mary, Mary. SZSOZLK, box to box, tady vidím box to box. Press proven technical. 164 cm, 54. No, decent, decent, decent. Ale on ženský jsou dobrý, ne? Šalhanoglu. Box to box. Spíš, možná i šestka. Dlouhá přihrávka, tri... to je pěkný. Bílé Technico, Finesa. K nejúpek zahození upřímně, ten Čalhanoglu. Mě by se hodil na artičičko k Lautárovi. Ibrahima Konaté. 194, střední, vyšší, 33, Bruiser a Relentless. Má blok, má stínování, má sklus. Co je tohle? Řízná. Ne, přidávka do prostoru, sorry. 7-5 mršnost, dá se, 9-5 síla pěkný, obrané zákroky z té 9-1, o 90-86 sprintu. Podle mě takový minimálně plus 2 API by ten konat měl mít. Molina, 8-7 mršnost. Čověče, tohle je i hezká karta jako do pro týmu. Vyšší, vyšší, 4-4. Whip pass. Stínování blok, předvídavost klus. Tohle je dobrá karta do pro týmu po 90 rating. Uh, Starke, folder 73 mršnost, folder. A, ah, fouda. Foda, foda. André, ten vždycky dostane tu nejhorší možnou kartu, ten má úplně k ničemu ty promokarty. 7-7 mršnost, no tohle je dobrá karta v září, no. Dejme tomu. Nevím, jak je na tom lil. Ale ten potřebuje tak 4 API, no, aby byl dobrý. Politáno, 9,4 možnost, tady velká zlatá, bílá a technical, sabíček velmi kvalitní, Politáno, levák, PKPZ, OK. Mrkneme ještě na Wernera. Timo, Timo, co mají za program bez purs? HUSULK. 8-5 mršnost, 8-8 drbink, 8-9 takovej 1-2 apíčky by potřeboval. Má razantní střelu, jo. Loubáček, Dloubáčka je jako škoda, no. Jako Playstyle Plus. Kolik stojí, Werner? Máš ještě 5 star do dokonce. No, tak ten teda není úplně levnej. Ty vole kluci, nevím, jestli mě nesežerete, ale mě se tady za tyhle vole cenu, nebo minimálně tady za tyhle podmínky toho SBCčka, ta karta úplně nelíbí. Ale vole může mít, jako spurs teoreticky může mít slabý los nějaký. takový šeliaký člověče jako není nic garantovaného a za 500k? Ve foudrech, nevím, nevím. Přijde mi to až moc, myslím si, že Werner by by slušila nějaká cenovka takových jako 300 něco ve foudrech, 300 pade. Za mě takových 150k je to přepálený.